Česko dnes zasáhne husté sněžení. Na horách může napadnout až 30 cm sněhu. Silničáři preventivně odklízejí silnice už od noci, kdy ještě sněžení nebylo tak intenzivní. Přesto už policie na Liberecku hlásí první nehody. První problémy se objevily v 6 hodin ráno v zásadě na Jablonecku, kde zapadl linkový autobus s 15 cestujícími do práce. Pro ty dojel náhradní autobus. Byl to samý let, tady nedalo se projet, řidička se vyhýbala osobním autům, stáhlo jí to do příkopa. Silničáři museli nejprve úsek prohrnout od navátého sněhu. Na vyproštění zapadlého autobusu se čekalo zhruba 5 hodin. Je důležitý hlavně opatrně, že pomalu. V 9:30 v obci Hratina na Jablonecku havarovala na sněhu dvě auta. Úsek byl po dobu vyšetřování nehody neprůjezdný. My jsme museli vyprostit jednu osobu a to jsme následně předali do péče zdravotnické záchranné služby. Zhoršená kvalita sjízdnosti komunikací si během dnešního rána vyžádala již dvakrát přítomnost hasičů na místě události. Meteorologové vydali výstrahu před silným sněžením, které by mělo postupně zasáhnout celou republiku. Silničáři proto uzavřeli silnici pro nákladní auta přes Oldřichovské sedlo a další Stanvaldu k hraničnímu přechodu v Harachově. V Krušných horách.